Posloucháte dopolední radiožurnál, mým hostem je Milan Vlasák. Budeme cestovat, asi skončíme v Gruzii, ale já hrozně váhám, Milane, jestli mám říct dobrodruh, nebo cestovatel, nebo horolezec, protože mi to všechno připadá sprofanované. Tak jak se cítíš? No, já se teď cítím jako podnikatel, který neví, kterou dřív, protože protože přes horolezení, přes cestování jsem se dostal až k tomu, že jsem se tím začal živit. Takže jsem teď připracovaný podnikatel. <laughs> Rozhodně tak nevypadáš. Jako dospívající mladík měl můj dnešní host tři sny vylézt na osmitisícovku, přejít Grónsko a žít na Kavkaze. Všechno se mu povedlo. Teď je výjimečně v Praze, vrací se do gruzínského Bachmara, kde se chystá na nadcházející sezónu. V kolika letech napadne kluka přejít Gronsko a co si předtím musí přečíst? Já myslím, že to bylo kolika, možná v osmi, možná v deseti, možná dřív, já nevím. Ale já si myslím, že ještě dřív, než jsem vlastně četl, tak jsem listoval dědovýma knížkama, našel jsem knížku, kde byly nějaké staré fotky a nějaké popisy s přechodem, prvním přechodem Gronska, Fridolfa Nanzena. Mhm. Nanzen vlastně byl takový můj vzor. Já jsem potom chtěl přejít Grónsko po stopách Fritio Faranzena a, a to se potom podařilo. A šli jste fakt po stopách? No skoro, skoro. Ono to, dneska to je trošku složitější s dopravou, takže řekněme, že jsme šli ve stejných místech, jako šel on, ale eh, on vlastně docházel do Nuku, my jsme docházeli do Kangerlusagu, kde je vlastně mezinárodní letiště dneska, takže on to měl složitější v tom, že když se dostal na druhou stranu, tak zjistil, že poslední loď už ujela, musel tam, musel tam přezimovat, což mu teda poskytlo spoustu materiálu pro další kariéru vědce. No a my jsme samozřejmě, když jsme došli do Kangerlusagu, tak tak jsme sedli na letadlo a odletěli jsme asi až na desáté, protože byla nějaká bouře a bylo spousta lidí, kteří zůstali v Gronsku, takže nás furt nechtěli vzít. Nakonec se nám to s biznis letenkama podařilo a odletěli jsme domů. Já jsem si jako... Já jsem si několikrát na svých výpravách přála, aby ta loď ujela, jako Nancenovi. Prostě říkala jsem si, tady je to tak božské, já se nechci vracet domů. Zažil jsi to někdy? Výprav máš za sebou a expedic bez počet. Já si myslím, že ne, že vždycky po té expedici jsem se už těšil, těšil domů. Pravdou je, že když jsem byl 14 dní doma, tak už jsem se zase těšil někam pryč. Takže přímo po té expedici si myslím, že nikdy jsem netoužil tam zůstat zůstat ještě delší dobu. Ať se nám to teda několikrát podařilo, třeba po výstupu na ČOJU, Čo jsme potom, než, protože jsme to vylezli nějak rychleji, než jsme, než jsme měli naplánované, tak vlastně jsme potom zůstali 14 dní v Nepálu, ještě jsme cestovali po Nepálu, což bylo příjemné, ale na druhou stranu po nějakých 6 týdnech v horách a dalších dvou týdnech Cestování se člověk už jako hodně těší domů. takže Já nejsem prvoplánovitě cestovatel. Já jsem vždycky cestoval s nějakým zaměřením, to většinou byly hory nebo polární oblasti, takže nejsem ten, který potřebuje očkrtávat země, místa, pamětihodnosti. Prostě to, to cestování přicházelo spíš s těma. S jako, jako druhotná, druhotný produkt toho, toho lezení a toho polárničení. Vrátíme se do roku 2000, vrátíme se do Grónska. Ty jsi sice říkal, odkud, kam jste šli, ale nikdo si neumí představit, jak dlouhá ta trasa byla, kolik jste šli dní a co se v té době tak dobrého jedlo na cestě. Já už si to moc nepamatuju, protože to je více jak 20 let. Nicméně zkusím zaspomínat, trasa teda vedla z Kulusuku, z východního pobřeží na západní do Kangerusagu, vedla vlastně z východu na západ přes ten gronský ledovec. Trasa je podle mě vzduchem dlouhá někde kolem 550, možná 600 kilometrů. Nicméně my jsme nachodili přes 700, protože už v té době ten ledovec byl hlavně v těch oblastech, kde se svažuje k moři, hodně rozbitý, takže spoustu míst jsme museli obcházet, spoustu míst jsme přenášeli, protože my jsme si teda všechno táhli, táhli na saních. Ty saně měly 100 kilo a v některých místech ten ledovec byl tak rozbitý, že jsme vlastně museli všechno přeložit do baťohů a třeba 15 kilometrů jsme museli přecházet na třikrát. To znamená, Baťoch, já nevím, 30-35 kilo, přešli jsme 15 kilometrů, tam jsme to vyložili, vrátili jsme se zpátky zase 15 nebo 30 kilo, zase jsme se vrátili a takhle jsme pochodovali. Takže myslím si, že jsme nachodili přes 700-750, já už si to nepamatu přesně, Zajímavý taky je, že vlastně člověk, když jde po tom ledovci, tak jednak začíná u moře, končí zase u moře, takže v nulové nadmořské výšce a ten ledovec je poměrně silný, takže my jsme lámali, ten, táhli jsme do kopce do 2650 a pak jsme zase scházeli, to znamená, jak kdyby jsme šli na gerlach. A zase potom zpátky k zpátky moři. Gronsko je samozřejmě místo, kde jsou lední medvědi. Dneska, když chce člověk jít na expedici do Gronska, potřebuje neuvěřitelné množství povolení, ale potřebuje taky zbrojní pas, potřebuje taky pušku a tak dále. Měli jste? Měli. Měli jsme dvě pušky a to bylo dobře. <laughs> to znamená, medvěda jste cestou, já vím, medvěda jste cestou potkali. A medvěda jsme potkali a medvěda jsme potkali v místě, kde bychom na něj vůbec neměli nikdy narazit, protože to bylo už na západním straně, kde od dob nanzena nikdy nikdo medvěda neviděl. Navíc jsme ho potkali 100 kilometrů ve vnitrození ledovce. A navíc ten ledovec tam v tom místě končí. Ještě nějakých, já nevím, jestli přesně si vybavuju 50, možná no, přibližně 50 kilometrů od konce fjordu. Takže lední medvěd tam neměl co dělat, nicméně tam byl. Byl reálný a byl hladový. Až půjdu přes Gronsko, budu muset mít tu pušku pořád na zádech. Uh, až půjdeš přes Gronsko, tak uh, pušku na zádech... Je dobré mít na zádech z toho důvodu, že ti nepřevrací saně. To znamená, máš možnost uložit dolů do saní, pak se k ní nedostaneš dostatečně rychle, nebo jí dáš nahoru na ty saně a ona je těžká, takže se převrací ty saně, což se nám dělo pravidelně, a nebo jí neseš na zádech, což je strašně nepohodlné. Hmm. Uh, stihnu to? Ten medvěd po vás šel? On šel pomalu, on se tak jako blížil a on nevěřil svému čichu. No já si taky a, ne. Asi očím, protože netušil, že tak chutnou kořist jako v podobě pěti lidí nalezne v takhle odlehlém místě. Takže se blížil pomalu, naštěstí se objevil ráno, kdy už jsme byli vzhůru, někdy kolem šesté hodiny, takže jsme měli čas se nějakým způsobem na to setkání s tím medvědem připravím. My jsme si mysleli, že ho zaplašíme, že ho zaženeme. To jsme taky zkoušeli. Nicméně byl odhodlaný, hladový a nakonec došlo teda na to, že jsme ho museli, že jsme ho museli zlikvidovat. Hmm. Dneska už se to musí hlásit, takováhle věc, to jste museli taky. I tehdy jsme to nahlásili, měli jsme to dokonce natočené na kameru, aby jsme měli důkaz, že to byla sebeobrana, že ten medvěd šel po nás, ne po něm. Tak to nejenom střelec, ale i kameraman musel mít dobré nervy. Já myslím, že no, dobré nervy jsme neměli. Určitě jsme neměli dobré nervy, protože jako jsme četli spoustu historek. jak medvěd napadl, jak roztrhal, takže jsme se hrozně báli a... a podle toho jsme se taky chovali. No a ten 700 kilometrový přechod Gronska naplnil nakonec tvoje klukovské představy? Já myslím, že přečil všechny, všechny, představy, protože vlastně my jsme to šli v roce 2000 a už někdy od půlky 90. let Gronský ledovec taje, poměrně výrazně taje. A na tom ledovci v těch místech, v těch okrajových částech toho ledovce se objevují řeky a jezera. A my jsme vlastně na konci a trhliny. A my jsme vlastně, ten, ten konec toho pochodu byl hrozně složitý v tom, že my jsme někde, já nevím, 150 km před koncem ledovce narazili na místa, kde byly jezera, řeky a ten pochod se strašně zbrzdil. My jsme, jestli si dobře ještě vybavuju, tak to mohlo Mohli jsme to přejít někde do, za 28 dní, na nějaký 4 týdny. Nakonec jsme to snačili 35 dní, což bylo způsobené tím, že jsme vlastně ten závěr různě plavali, brodili, sušili a, a bojovali o přežití. Posloucháte dopolední polední radiožurnál ve studiu, je se mnou Milan Vlasák, bavíme se o polárních krajinách, možná přejdeme na hory, protože bavíme se o, dejme tomu, 90. letech a začátkem milénia, což bylo ještě období velkých expedic. Organizoval si je taky ty, vznikl o tom film Lost Horizon, když se podívám na to, jak se tam pohybuje ať už v poláru nebo v horách, tak si říkám, hm, a jestli pak se prožíval tenhle chlápek jako, jako velký dobrodruh nebo horolezec, jak to měl tehdy? No, Tehdy to bylo takové, takové období, kde já jsem hrozně chtěl na vysoké kopce. Tak jak jsem hrozně chtěl přejít v tak jsem hrozně chtěl vidět ty nejvyšší kopce, vylíst na ty nejvyšší kopce. Začal jsem, já mám takovou jako ruskou školu, protože protože v té době jsem začal cestovat hodně na Pamír, na Těňan. Díky znalosti ruštiny jsem se tam docela dobře zabydlel. Poznal jsem spoustu extrémně dobrých, jak lidsky, tak hrozecky, řekněme, sovětských lidí, protože hmm. oni to nebyli jenom Rusové, oni to byly, to byla spousta, spousta jiných národností, se kterými jsme lezli na těnčanské pamírské sedmitisícovky. Promiče a... tě přerušu, hmm. Gujabidze se objevil poprvé v tvém životě někdy v téhle době. Já myslím, že ne, že Bidzinu jsme potkali ještě, nebo poznali o něco později. Z hodou okolností taky tak, že vlastně jezdil, jezdil tady do této oblasti, vlastně přiživoval se nebo živil se jako průvodce. Ale uh, my jsme ho potkali, myslím si, později až někde, já nevím, pět, šest let po tom, co jsem vlastně v té střední Asii se jako zabydlel. Jo. No a prožíval ses nebo ne? Uh, jo, prožíval, že, protože člověk měl s každým, Úspěšným jako výstupem pocit, jako že zvládne víc, že, že je strašně důležitý, že to je jako to nejvíc, co, co v tom životě může být. Takže, takže jo, určitě jo. <laughs> ty jsi organizoval i zimní expedice do Himaláje. Tohle pro mnohé šílenství je dobré k čemu? To je dobré k tomu, že když ty vysoké kopce přestanou naplňovat, toho člověka, teda, řekněme, že mě, přestali naplňovat ve chvíli, kdy jsem začal zjišť, zjišťovat, nebo když ta skupina, se kterou jsem lezl, začala zjišťovat, že vlastně e, nás to úplně nenaplňuje z toho důvodu, že všude na těch vysokých kopcích, pokud... E, nelezu prvový a Je nutno říci, že my nejsme lidi, kteří by byli stavěni na prvovýstupy. My jsme spíš jako lidi, kteří do těch hor tahali liže a snažili se ty vysoké kopce sjed na ližích. To je taková naše, já nevím, libůstka nebo, nebo orientace. Tak jsme zjistili, že na těch kopcích je hrozně moc lidí. Takže jsme potom začali řešit, jak to udělat, aby na těch kopcích bylo méně lidí. A to se nám strašně lehce a rychle podařilo ve chvíli, když jsme se rozhodli, že zkusíme na ty nejvyšší kopce líst zimě. Hmm, to bych se ale proklínala, protože extrémní podmínky, <laughs> enormní množství sněhu, mráz, umím si představit tisíc překážek, které nevím, jestli bych chtěla překonat. No, <laughs> jo, to ano, na ty člověk na, začne třeba, no, hmala je v zimě, jsou zajímavé tím, že tam není sníh že prakticky vůbec nesněží. Nad Himalájem je obrovský anticyklon, který drží krásné počasí. Teplota klesá, třeba naší šapangmě bylo v základním táboře permanentně minus 20 a míň. A hrozně fouká vítr. Takže největší průser je, že, že vlastně všechno je ve skelným ledu. Ten se štípe, blbě se potom leze. Všechno mrzne, v bodu si člověk musí tavit, tavit z ledu. A vlastně celý měsíc a půl nebo dva měsíce se nachází v teplotách minus 20 a míň. Čím vejš, tím hůř. <laughs> Povídat si s 50-letým horolezcem znamená, že měl buď štěstí, nebo ty pády uh, do trhlin a laviny přežil. Jak si na tom ty? Měl jsem štěstí, protože se mě přežil. <laughs> Dobře. Já jsem nikdy nebyla v lavině, naštěstí. Ty ano. Dokážeš to nějak popsat? Peklo. Dobře. Mm. Peklo si představujeme každý jinak, ale fakt, umíš popsat třeba to, co se stalo? Totální bezmoc. Já jsem byl lavině několikrát. Měl jsem to štěstí, že jsem to opravdu vždycky přežil, což je vlastně zázrak. Já jsem měl takového kamaráda, jmenoval se Sergej Sokolov, byl to hodně dobrý, hodně dobrý ruský horolezec z ze Zlatoustě. A když jsem byl v té lavině po druhé, to bylo na Chantengri v roce 98 asi, a vrátili jsme se o tom do Bejzu, tak on mi říkal, Sergej, Milan, raz rásně nádoprobovat. Po třetí už to nikdy neskoušej. A on teda už není mezi živými, na něj spadl serak v butilce na K2. Hmm. Už ani Tedy neví, v batlneku překládám. Ano, ano. Při výstupu na K2 a Tyhle jeho slova se mi vybavili potom o šest let později, když jsme, když jsme byli na skialpinistickém výletě v Kyrgyzstánu v době, kdy ve střední Ázii nikdo neznal z byli jsme tam za úplný exoty a různě jsme zkoušeli. Dneska už tam jezdí spousta lidí, už se to tam organizuje nějak jako hromadně, nicméně v té době tam vlastně nikdo nebyl a my jsme v partě tří lidí se rozhodli, že teda vyzkoušíme z Alpinistický Kyrgyzstán a tak, jak jsme proskoumávali ty oblasti, tak jsme se dostali do oblasti, kde to bylo zajímavý, hezké sjezdy, sice ne dlouhé, ale Krásné. A při jednom z těch výstupů prostě jsme utrhli, utrhli celý svah, který se s náma vysypal se všemi třemi a měli jsme jediné štěstí v tom, že jeden z nás se z toho dostal bez cizí pomoci, protože tam by nám už asi nikdy nikdo nepomohl a do dneška bych tam někde vězel ve čtyřech tisících upěreval sojok. To, že tě dneska najdu v gruzínském Bachmaru, za to může již zmíněný Bidzida, Bidzina Gudžabidze nebo ne? Prvoplánovitě asi ano, protože Bidzina byl ten, který, když jsme spolu začali líst, tak nás pozval do Gruzie a říkal, hele, jako u nás máme taky super hory. Já jsem říkal, ano, já vím, že máte v Gruzii krásné hory. Tady místní Kirgizové říkají, že takových Kavkazů je tady na Tianšanu 10 na jednu stranu a 20 na druhou stranu. Nicméně Znám ty hory, byl jsem tam a rád tam za tebou přijedu, takže my jsme se začali jako víc týkat, začali jsme do té Gruzie víc jezdit a postupně jsme zjišťovali, že vlastně i pro to, co, co chceme dělat a co děláme, nebo v té době jsme dělali, to znamená nějaký ski výstupy, helisking a podobně, tak v té Gruzii jsou zajímavé podmínky, takže... Prvoplánovitě ano, byl to první kontakt, byl vlastně Bedzina, který, který nás tam zalet. Hmm. Já jsem ráda, že jsi zmínil Heliskiing, protože se o něm začalo mluvit, když umřel Petr Kellner a lidé, co to nikdy neabsolvovali, tak mají možná úplně milné představy. A teda, když se řekne helisking v bývalých sovětských republikách, tak se samozřejmě děsím, že poletím nějakou strašnou rachotinou. No, to, to je milná představa, protože... Ale s výborným pilotem tedy. To je samozřejmé, protože většina těch pilotů jsou lidi, kteří a to nejen za sovětský éry, ale už jako za éry po rozpadu těch, těch republik, bývalých sovětských, tak uh, lítali a lítají, lítají i pro NATO. A jsou to vynikající piloti, kteří mají nalítáno tisíce hodin. A ty vrtulníky samozřejmě už taky nejsou to, co se, samozřejmě se tam můžu potkat s MI8, legendární velikým vrtulníkem. My jsme takhle začínali v Uzbekistánu, s Heliskingem v Kyrgyzstánu. Nicméně my dneska vlastně v Gruzii používáme, používáme úplně jiné stroje, malé vrtulníky, používáme dvoumotorové Agusty, kde vlastně lítáme úplně stejným způsobem, jako se lítá Helisking v Evropě, třeba ve Švédsku nebo v Kanadě nebo na Aljašce. Takže i vrtulníky, i piloty máme naprosto, naprosto skvělý. Ale není to jenom pro zbohatlíky, ne? Samozřejmě to není jenom pro zbohatlíky. Prvoplánovitě je to pro lidi, kteří rádi lyžují, milují freeride a chtějí ližovat v terénu, který vlastně v Evropě už kromě snad toho švédská není dostupný, protože všude jsou nějaká lyžařská střediska, všude jsou vleky, všude člověk může došlapat, Když to my tady v těle těch zemích, konkrétně teda v té Gruzii, tak máme několik oblastí, ve kterých, ve kterých organizujeme tady tenhle ten helisking, to znamená lyžování s vrtulníkem, ale zároveň organizujeme i kecky, což je vlastně lyžování s rolbou, to znamená tam, kde je schopna ta rolba vyjet, tak nás vlastně vyveze a to si může dovolit skoro každý, řekněme, hmm. z finančního hlediska. Prosky alpinisty hmm. a milovníky Prašanu, jaká je v Gruzii zima? Krátká. Bohužel krátká. Zima začíná z okolností minulý týden nám nasněžilo prvních 40 cm, ale ty si myslím, že ještě dostajou. zima začíná někdy v prosinci, v půlce prosince, záleží na tom, jak kdy a jak kde. A trvá... Dobrý prašan trvá nebo vydrží na západní části v západní části Gruzie do půlky března, ve východní části Gruzie řekněme, že do konce března nebo do půlky dubna. Pak samozřejmě skalpovat se dá třeba výstup na Kazbek, což je pětitisícovka, je to takový velmi populární, je to takový velmi populární vrchol. I ski alpinistický, s tím, že se dá výjít a z toho vrcholu až, až dolů, tak ten se dá absolvovat až do konce května, začátku června. Hostem dopoledního radiožurnálu je Milan Vlasák. Jak už jsem předeslala, žije v Gruzii. Teď vlastně už žiješ v Gruzii natrvalo. Najdu tě v Bachmaru na Malém Kavkaze nebo v Mravadzali v podhůří Velkého Kavkazu. Říkal jsi, že se ti tam žije dobře, že ten život ti tam vyhovuje třeba víc než tady u nás. Proč? Um... Protože jsem vždycky chtěl žít na Kavkaze, to je to třetí přání, <laughs> které jsem měl a e, protože tam můžeme, protože se můžu živit tím, co mě vždycky bavilo. To znamená, to je to horolezectví, organizování různých výletů a samozřejmě hlavně teda to extrémní ližování nebo ten freeride. Ať užský alpinismus, nebo ketsking, nebo helisking, ty podmínky jsou tam proto úžasné. A v zásadě v Evropě není žádné takové místo nebo podobné místo, pokud teda bereme Gruzi jako Evropu. To je diskutabilní, nebo blízko Evropy není žádné podobné místo, že by se dalo něco podobného realizovat. Hmm. Já bych tam spíš hledala nějakou krásu nebo nějakou čistotu, nebo já se ptám spíš na krásy Gruzie, touhle neobratnou hmm. otázku. Krásy Gruzie, samozřejmě Gruzie je nádherná země, kde na maninkým území, řekněme, že jako Česká republika možná Česká republika bez Moravy, já. protože ta Gruzie je trošku složitá geopoliticky v tom, že ji Rus odebral Abcházii a Jižní Osety, tak i na tom zbytku toho území maličkého člověk najde strašně různorodou krajinu a různorodý podmínky podnebný. Takže Gruzi jsou pouště, jsou tam řeky, je tam moře, jsou tam pětitisícovky, jsou tam ledovce. Je tam vlastně pro milovníka outdoorů, dobrodružství úplně, úplně všechno. A navíc je tam proti Evropě strašně nízké omezení. Takže dá se tam vlastně organizovat všechno to, co se dá organizovat třeba v Rusku nebo v Kanadě, na těch obrovských územích, ale s tím, že v Praze sednu na letadlo a za tři a čtvrt hodiny mě to letadlo vyplivne v Gruzii a můžu se začít vinovat tomu, co mě baví. Ty říká, že je tam život zdravější a komplexnější, takže... Určitě zdravější je určitě v tom, že jídlo chutná jako jídlo, to znamená čuník se pase ve škarpě u silnice, kráva celou dobu na pastvě, ta dává mlíko které není čím ředěné, není jako z toho se dělají síry. Rajče, když do něj kousnu, chutná jako rajče, okurka jako okurka, dýchám čerstvý vzduch, protože průmysl tam po rozpadu Sovětského svazu prakticky skončil a už se neobnovil. A, a voda chutná jako voda. Já myslím, že u nás to zra taky není tak špatné, ale fakt je, že porovnání nemám. Ale pivo nechutná jako pivo. Je pravda, že si v Bachmaru vaříte české pivo? E, ano, pivo to je to co, nám tam, to, co nám tam výrazně chybělo, protože Gruzín umí dělat výborné víno. Nicméně pivo je nepitelné, nazývat to pivem je v zásadě urážka piva. A proto my jsme se rozhodli, našli jsme si tam sládka, který to studoval, studoval to v Rusku, je to teda Gruzín, ale rozumí vaření piva začali jsme vařit s tím letím sládkem svoje vlastní pivo, takže máme svůj ležák, máme tmavé pivo a to samozřejmě na těch našich základnách tom našim klientům předkládáme. Kam v Gruzii za vínem? Oh, v Gruzii za vínem taková nejznámější oblast je asi Kachetie, východ Gruzie, to je už i v Čechách snad pro někoho známá vinařská oblast. Nicméně vynikající víno se dělá i v jiných oblastech, třeba v západní Gruzii v Imerety nebo v oblasti Rača, kde máme vlastně tak jednu základnu, tam se vyrábí vlastně chvančkara, což je taková známá odrůd, nebo známé víno ze dvou odrůd, které miloval Stalin. Takže Stalin si vždycky do Rači posílal jeden vagon, každý rok mu posílali jeden vagon chvančkary, kterou on potom dával svým návštěvám a sám konzumoval. Co si mám dát dobrého, když už se budu chtít kvalitně najíst? Pochopila jsem, Takhle, že gruzíni moc nesnídají, ale večer to jsou orgie. Ano, gruzín, gruzín prakticky nesnídá, oběd odbude a tak kolem páté, šesté začíná začíná ano, orgastická večeře, která se skládá z minimálně deseti, ale občas i více chodů. Zapíjí se to obrovskými kvanty vína a těch jídel je spousta. Nicméně takové nejznámější, co lidi asi, asi ty, co tam byli, ochutnali, tak jsou chačapury, což jsou vlastně uh, sílové placky, taková jako když pizza, když ona jejich více druhů, jsou i meretinské, jsou megdelské, jsou aďárské, e, chinkaly, takové, jak to říct, stovinové knedlíčky nebo takové momotašky, kde je... Něco vlastně, jako pelmeně? Něco jako pelmeně, akorát větší a chutnější, e, nasekané maso, směs hovězího s vepšovým, s takovým jako vývarem vevnitř, e, Šašlik, že jo, gruzín samozřejmě, když mu řeknu šašlik, tak se na mě zle podívá, protože po gruzínsku šašlik se řekne cvady, ale jsou to kousky masa, které oni napíchují na jehly a, a, a na ohni, nebo ne na ohni, ale na žhavém uhlí vlastně připravují a pak to takhle mu Takže to jsou nejznámější asi tři jídla, ale těch jídel je, řekněme, já nevím, 40 takových těch nejznámějších, kterými vlastně, když připravujeme základny, tak potom našim, našim klientům jako hotovíme. Já bych se podívala na to, co jste dělali v květnu letošního roku, protože vy jste udělali prvosjezd Piku Majakovsky na Pamíru. To nějak souvisí s tím, že jste nenechavci na lyžích, ale už nechcete jezdit tam, kde je spousta turistů? Hmm. Bylo to teda v červnu, nebylo to, nebylo to v květnu, myslím si, že to byl začátek června. A jo, protože já sice žiju v Gruzii už 6 let, ale, ale, ta láska k té střední Asii, ta je jako trvalé, trvalá a dlouhodobá, vlastně století. A protože to tam známe hodně dobře, tak e, víme, kde ty lidi jsou a kde nejsou. Oni teda teď po tom covidu v té střední Asii nebyli prakticky skoro nikde. E, nicméně, nicméně, už před dvěma lety jsme si vybrali Pik jako zajímavý skialpinistický cíl. Je to šestitisícovka, má nevím, 100 metrů přes 6000, necelých 100 metrů přes 6000. Nachází se v jižním Pamíru, na hranicích s Afganistánem, vlastně na, ve Vachánském koridoru. A je to úžasný kopec tím, že tam prakticky nikdo nechodí, výjimečně, občas se tam někdo vyskytne, my jsme tam samozřejmě letos byli úplně sami a nejúžasnější na tom je, že ani ty místní pořádně nevědí, co, kde, jak je, takže cesta do základního tábora měla trvat... Dva dny, měla být 26 km, nakonec trvala 4 dny, byla 46 km. Z 15 oslíků se vyklubalo. 11 chcípáků, chcípáků doslova, protože dva nám chcíply po cestě. Jako vážně? Vážně, no, protože oni těch 11 oslíčků naložili tak, jak měli naložit těch 15 velkých. My samozřejmě se snažíme do toho základního tábora a vždycky nějaký pivo, takže tři nešťastníci se tam blembali s těma obrovskýma zásobama toho, toho moku. A dva z nich teda nedošly. No. Naštěstí, naštěstí oni snad ani neumřeli, ale prostě vzdali to a nebyli k zvednutí. To znamená. Ano, ten pocit znám. <laughs> No, dobře, a když se řekne provoz je z Piku Majekovský, jsme na šestitisícovce, Dokážeš to něčemu připodobnit? Je tam třeba i nějaké vrcholové lezení, nebo člověk opravdu musí být jenom v uvozovkách dobrý lyžař ve volném terénu, aby se něčeho takového mohl dopustit? Na tom kopci stačí být dobrým lyžařem a, a vytrvalým, vytrvalým lescem jako ve smyslu té fyzické přípravy, takže nebyla tam žádná technická obtížnost, jenom to bylo hrozně daleko, bylo to hrozně odpuště, opuštěný, takže člověk nesměl udělat chybu, ne, musel se vyhýbat trhlinám nebo musel být opatrný při tom sjezdu v těm trhlinám, aby někde nespat, protože civilizace nejbližší je v Dušambe a to je čtyři dny jízdy, respektive dva dny chůze a tři dny jízdy. Hmm. Ty jsi zmínil vlastně to, že tahle hora je skoro na hranici s Afghánistánem, Když se řekne jakýkoliv stán, pardon, je to parafráze, tak ve spoustě lidí to vyvolá takový zvláštní pocit nějakého nebezpečí, nebo že by si třeba nebyli jistí, jestli si mohou někam dovolit cestovat, nemohou a tak dále. Jak to je? Je to horší, než to vypadá, nebo lepší, než to vypadá je z médií? Je to samozřejmě výrazně lepší, než to vypadá, protože všude v těch zemích žijou úplně normální lidi, jsou naprosto skvělí, jsou pohostiní, jsou pohostinější než my tady v Evropě, to se vůbec nedá. Nedá srovnávat a za ty roky, co jsem tam prožil, řekněme, že v té střední Ázii, kdyby se to tak naskládalo, tak jsem prožil možná deset let života, tak tam mám spoustu přátel, který, kdyby byl jakýkoliv problém, tak ten problém je řeší. Hmm. Ty jsi řekl jednu hezkou věc. Došlo mi, že nechci zemřít na horách ale to bylo zřejmě po těch expedicích himalajských a těnšanských a tak dále. Co to znamená? Přelož to. Že člověk jde a v zásadě, když, a to je doba, řekněme, 10-15 let zpátky, kdy jede z jedné expedice do druhé, to znamená, z jedné se vrací, druhou má nachystanou, takže už má koupené letenky A další chystá, tak se dostane do takového stádia, kdy vlastně začal chodit do kolbenky. To jsem nikdy nechtěl. A e, vlastně na těch výpravách, ať můžu být, jak chci, opatrný, tak prostě furt hrozí nějaké, e, nějaké nebezpečí a e, já nevím nepotřebuji umřít jako mladý, jako dobrý horolezec je starý horolezec. To je takové staré moudro. Takže jsem pak začal přemýšlet v určité fázi, jako jestli to, co dělám, vlastně má nějaký smysl, jako komu tím vlastně prospívám. Takže možná bych to dneska přehodnotil a můžu klidně umřít na horách, ale lepší je možná umřít nějakou přirozenou smrtí, než pádem do trhliny v lavině, udusením se nebo tím, že na mě spadne nějaký skalní blok. Takže jsem začal řešit, jak budu v tom životě nějakým způsobem pokračovat dál. A, a to vyústění je vlastně ten, to, to podnikání, které v té Gruzii máme. To znamená ty základny a to zprostředkování těch zážitků v nějaké, pokud možno, bezpečné formě širší veřejnosti nebo širšímu publiku. Milan Vlasák byl hostem radiožurnálu, tak přeju šťastnou cestu zpátky do Gruzie. Děkuji. A děkuji za ten krásný výhled do hor, ať se ti daří. Díky moc. Lucie je výborná, od mikrofonu přeje dobrý den, ať se dneska daří i vám.